Jo, užili jsme si ho. Byl to pro nás dobrý test, protože holky jsou samozřejmě, bych řekla, nejlepším párem světa. Byl to dobrý zápas, byla úžasná atmosféra. A bylo to vyrovnaný, když to nevypadalo 6-3, 6-3, ale byl to vyrovnaný zápas. A já jsem ráda, že jsem zažila takový krásný turnaj. Tak bylo to nostalgický, protože jsme toho spolu na kurtě strašně moc prožili a vlastně po 6 letech se zpátky vrátit a hrát spolu. A já vlastně už 2 děti, kterými fandí, takže bylo to dojemný. Holky hrajou skvělý tenis a Kačka vyhrála 2 Grand Slamy s každou jinou soupeřkou, což je naprosto neuvěřitelný. A Vára, taky výborná debiska, vyhrála Wimbledon, takže myslím, že jsou obě 2 ve výborné formě a doufám, že přivezou zlato. A já myslím, že oni nepotřebují už žádný rady a tak popřáli jsme jim samozřejmě, ať se jim daří, ať tu olympiádu užijou a jdou do toho. Tak samozřejmě jsou tam spoustu jiných sportovců a ten život ve vesnici je úžasný zážitek a kdo třeba jde na otevírací ceremonii, tak to je prostě zážitek na celý život a já musím říct, že když jsme stáli s Bárou Střícou na tom pódiu těch vlastně oceněných vítězů a dostávali tu medaili, tak to je zážitek, který člověk nikdy nezapomene. Je to vlastně strašně, je člověk pyšný na svou vlast. Tak zatím nemáme v plánu další turnaj. Ono cestování s 2 dětmi je opravdu náročné, takže zatím plánujeme, že to takhle jakoby zůstane, ale uvidíme. Necháváme tomu jako takovej volnej průběh a když se ještě někde potkáme, třeba tady v Praze příští rok, uvidíme.